Tohle ty se pánovi tady osvědčili, který jsme dělali před dvouma rokama. My se nacházíme ve Zvěstonicích, což je okres Havlíčkův Brod. U Chotě Bože, nebo chcete-li u Kolčova Jeníkova, je to docela zima, protože jsme na Vysočině. A pán vyjádřil spokojenost a ještě bych chtěl to zastřenit tady. Takže my jsme tady, my jsme mu vyhověli. Takže máme 14 ladula. A zároveň jsme to tady s pánama dokončili, že jo? Ano. Jo, nebylo to... Jsem spokojený. Děkuju. Ještě jednou řekněte. Jsem spokojený, děkuju pane Koblížek, děkuju moc. Tak jo, já taky jsem spokojený, pracovali jsme dlouho poctivě, ale poctivě, že jo? Takže takhle to vidíte, že to je na fasádě, která vlastně má jenom perlinku. A pak je tam už jenom polystyren a i takhle se to dá, se dají ukotvit vlastně. Venkovní rolety. Ano, my tady máme i zavírání na takovýhle packy a je to o tom, že jsme to i tady vymezili proti dešti. To jsou speciální těsnění, vidíte to od Veluxu, kde se to vlastně ta pěnka dá takhle na tu fasádu a neproleze tam voda. Jo, takže takhle jsme to u pána udělali. 160 km od domova, ale já jsem rád, že jsem pánovi mohl vyhovět, protože on tady snad v okolí nikoho nezehnal, kdo by mu to udělal. Tak ještě jednou děkuju za zakázku. Já taky ještě jednou taky děkuju. Tak ještě jednou děkuju. Spokojený, děkuju vám pane Koblížek, že jste nám vyšel vstříc, děkuju. Tak jo, tak moc děkujeme taky a mějte se krásně. A zase někdy s firmou Žaluzie Koblížek. Ano.